Pokolikáté už nasloucháme těmto textům, tomuto slovu. Pokolikáté prožíváme, nebo jsme pozváni do prožívání toho času, který máme zvlášť zakusit, uvědomit si, připomenout si to, že Bůh chce vstoupit, chce vstupovat stále více do našich životů. Víte, víme, že Boží slovo je více vrstevné, to znamená, že, a tak to vnímali už křesťané od prvních dob, že samozřejmě jde o ten závěrečný příchod Krista s jeho anděli, o konec světa, když to můžeme to takhle říct, konec času, který bude vrcholit opravdu ve vítězství Krista, bude vrcholit jakýmsi všeobecným soudem a tak dále, tak jak jsme to slyšeli v dnešních textech, ale křesťané od prvních dob si stále více uvědomovali, že i ty osobní dějiny vlastně se naplňují ve světle toho Božího slova, že i pro každého z nás vlastně odchodem z tohoto světa, ukončením té pozemské pouti, se vlastně naplňují tato slova. Proto to očekávání se týká každého z nás. I když můžeme předpokládat, že třeba ještě nějaké to desetiletí, století, ten závěrečný, ten konečný příchod, ta paruzie všeobecná nenastane. Ale nejen to, my můžeme dokonce jít ještě dál. Církevní otcové mluví o třech příchodech Krista. Znamená ten, který tehdy, že ten, který slavíme právě na Vánoce, který máme zase prožít na Vánoce, to znamená příchod Krista do té betlémské stáje. Jde samozřejmě o ten třetí příchod také na konci věku, jak nám to připomínají dnešní texty nebo zvláště dnešní evangelium, ale jde i o ten příchod do našich životů. Bůh opravdu přichází. Chce vstoupit do mého a do tvého života. Proto máme využít milosti této adventní doby, aby se to zase mohlo více a hlouběji uskutečnit. A jaká je jedna z těch vstupních bran, nebo to, co by nám mohlo velmi pomoci, aby zase Bůh mohl více vstoupit do té naší reality, do našeho života, aby jsme mohli uvidět to naše vykoupení navzdor té temnotě, kterou také vyjadřuje to dnešní nasvícení nebo nenasvícení kostela, že vlastně v tomto světě jsou temnoty, utrpení. Víte, jak války, konflikty, a to nemusí být jen ty velké války mezi národy, ale jsou to často i konflikty v našich rodinách na úrovni mnohem blíž, než by se zdálo. Různá druhy utrpení, zachvění vesmíru různým způsobem můžeme zakoušet při různých osobních tragédiích. A slovo nám chce říct, ale právě do toho chce Ježíš přijít. Do toho chce přijít Boží spása. A právě třeba skrze tu dnešní letošní adventní dobu, skrze ty letošní Vánoce. A co tomu může tedy pomoci? To první čtení přináší jednu velmi důležitou inspiraci. Na konci jsme to slyšeli, toho Izajášova proroctví. To je jméno, kterým ho budou nazývat. Hospodin je naše spravedlnost. Já tento verš považuji za jeden z nejdůležitějších písmů. Mám takové tři verše, o kterých si myslím, že třeba, aby člověk je nějak zakusil ve svém životě, aby opravdu mohl být věřícím. To je to moje životní moto, nebo kněžské moto, těm, kteří milují Boha, všechno napomáhá k dobrému. To znamená zakusit, že ve chvíli, kdy cokoliv, co se v našem životě nepovedlo, co je zasaženo utrpením, co je zasaženo narušením tohoto světa,
naším hříchem a tak dále, hříchem druhých, tak vlastně Bůh může a chce obrátit v dobré, v požehnání. Ano, naplno to bude až třeba na konci věku, až na té věčnosti. Druhý verš, který považuji za velmi důležitý, s kterým je důležité udělat zkušenost, že je to pravda, a to je to, kde se rozmnožil hřích, tam se v daleko větší míře rozmnožila milost. Pohled víry by nám měl pomoci, abychom i tam, kde se nám zdá, že je úplná temnota, uviděli to, že Bůh do toho dává o to větší dotaci. Tak jako je tady ten potemnělý kostel, tak přece jenom tady máme ty rozsvícené body. Obětní stůl a ambon, Boží slovo a oběť Eucharistie. To znamená, že my opravdu můžeme zakusit tuto pravdu, kterou svatý Pavel vyjadřuje, kde se rozmnožil hřích, tam se v daleko větší míře rozmnožila milost. A ten třetí verš, který považuji právě za velmi klíčový, je to, aby člověk se mohl nějakým způsobem otevřít Boží blízkosti, nesmí v podstatě hledat tu spravedlnost na této zemi. Tady není spravedlnost. A víte, že jeden z těch největších bloků pro Boží obdarování. Kdyby byl Bůh, jak to, že se stalo toto? Jestliže je Bůh dobrý, jak to, že se děje tamto? Jestliže budeme hledat spravedlnost tady na zemi, s největší pravděpodobností se blokneme Božímu obdarování. My musíme zažít, a já věřím, jakousi i dokonce přítomnou mystickou spravedlnost, že ve chvíli, kdy se člověk nezatvrdí, nezasekne, nechce být vykonavatelem spravedlnosti, ale dokáže tu spravedlnost hledat u Pána, uvěří, že Bůh mu to může vynahradit víc než, nevím, jakákoliv pozemská satisfakce, tak vlastně zjistí, že ono se to je všechno propojení, ne? Že kde se rozmnožil hřích, tam se v daleko větší míře ukázala milost. A tak přeji sobě i vám, abychom v duchu toho dnešního pozvání, v těch dnešních textů, opravdu hledali spravedlnost u Pána. On je ta odpověď. Jeho jméno je Hospodin, je naše spravedlnost. Protože myslím, že tento postoj je téměř nezbytný k tomu, abychom se v té realitě, kterou prožíváme, mohli opravdu otevřít Božímu obdarování, které je pro nás třeba právě v té letošní adventní době a následně vánoční době připravené. K tomu, ať nám dopomáhá dobrotivý Bůh, k tomu, ať nám dopomáhají ty různé symboly, jako jsou právě adventní věnce, takže se mají postupně rozsvícet, mají vyjadřovat to, jak světlo chce vstupovat, byť postupně, byť ne snadno, do našich životů. Amen.